Macháč je pro mě tradiční záležitost, která trvá už 7 let. Je to 5 let, jsem tady poznal svoji holku. A vždycky to sem jezdíme oslavit. Je pro mě nekonečná euforie. Je to něco, co by měl zažít každý. Fraj nejkrásnější místo v naší zemi a podle mě kombinace s tancem pod širým nebem je to nejlepší, co může na světě vůbec být. Od pátku až do neděle. Tak na zdraví! Festival Finlandia Macháč 2015 je za námi. Děkujeme, že s námi již 15 let sdílíte nezapomenutelné hudební zážitky. Více jak 120 vystupujících, krásné jezero a pláž s tou nejlepší taneční hudbou. Těšíme se s vámi na další ročník.